Tak jo, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z GTA 5 z modu a v dnešním videu se podíváme na nový policejní tajný vozidlo, který samozřejmě policie skrývá na jejich centrále nebo na jejich té hlavní stanici. Tím pádem na to se dneska spolu podíváme, no a uvidíme, co všechno budeme samozřejmě schopni s tím autem nebo vozidlem nebo letadlem, něco to přesně dělat, jo? Každopádně můj prvotní plán je takovej, že zkusíme samozřejmě vykrást pár takových těch dodávek, který převážejí peníze, no uvidíme, jak to celý dneska dopadne. Tak, to vozidlo, to jiný vozidlo by se mělo nacházet na takový té hlavní policejní stanici, což je konkrétně zde. Předpokládám teda, jakož to bude lítat, tak to bude asi někde nahoře na tom helipadu, který se nachází na střeše. Tím pádem, ale musíme to nějak vymyslet, protože upřímně nevím, nepamatuju si, že by se dalo dát na tu střechu bez toho, aniž by si toho policie všimla, jo, protože podle mě dostanu instantně wanted level a na to úplně připravený nejsem, jo, moje HPčka na tom nejsou úplně nejlíp, zbraně, ok, zbraně mám, to je dobře, ale každopádně to poslední, co chci, je samozřejmě se patlat s policií na zemi, jo, rád to udělám samozřejmě v tom vozidle ve vzduchu, to bude super, ale na zemi úplně šanci nemám a většinou to vypadá tak, že jsem mrtvej za pár vteřin, hoši v klidu, jo? Jak říká, ty krásu, kolik jich tam jede? Dobrý, tak tohle to nebude prča, ok, nevadí, každopádně. Locker rooms, podle mě nahoru na... Ne, to jsem přesně věděl, přátelé, ano, tři hvězdy. To jsem přesně čekal, jakmile vstoupím sem, tak dostanu wanted level, nevadí. Tím pádem pojďme si pospíšit, než to policii dojde. A podle mě bychom se měli dostat až úplně nahoru, tady jsem strašně, ale strašně dlouho nebyl. Třeba jako 3-4 roky zpátky, jo? Tím pádem otázka, policajti už jdou dolů, počkej. Tak momentík, já tady připravím, dáme tady ty proximity mines, protože kdyby náhodou se sem chtěli dostat, tak ať bouchnu, ať máme klid na to samozřejmě se dostat pryč a to je přesně to, pro co si my sem jdeme. Tím pádem, přátelé, prohlídeme si to potom, já teď zatím nasednu a potřebuji se odsud... A už tam bouchli. Potřebuju se odsud dostat co nejdřív, tak momentík, jak to tady funguje? Já to musím nějak rozpohybovat a je, už jsem vzduchu, dobrý. A poldové už dorazili, dobrý, my jsme pryč, přátelé, my jsme pryč. Je to něco jako, já nevím, dron bych to možná nazval, takový dron, který vy samozřejmě můžete ovládat, jo, je to takhle jako zajímavý. A koukám, že se nám připojila i helikoptera, tak momentík. Mám šanci jakoby zdrhnout, nebo jak moc je tady to vozidlo rychlý. Tak, pojďme tomu zkusit dát plný knedlík, ať se ty helikoptéry samozřejmě co nejdřív zbavíme, oni máme jako přímo nad sebou, jo? A Franklin úplně nevypadá, že by se mu chtělo zdrhat, ten má takový jako poker face, pohoda. Nicméně teda, hele, vytáhne to nějakých jako 180, což si myslím, že na tady ten stroj je jako v pohodě. Každopádně já vůbec nevím, jak se jako ty helikoptéry, kdy mám, já ji nevidím, jak já se ty helikoptéry zbavím, ale kde ona je? Jo, on je pode mnou a já hádám, že nemůžu úplně jako střílet odsud, že jo? Ne, to nejde, nemůžu házet ani sticky bomby, no tak to není úplně dobrý. Nicméně teda pojďme to nejdřív vymyslet, jak se ty helikoptery zbavíme a potom teda budeme vymýšlet plán B. No a plán B, jak jsem říkal, tak budou nějaký ty dodávky, jo, ale teda jak říkám, pokud se mi drží helikoptera, tady to auto není úplně rychlý, tak to vždycky budu, nebo letadlo, nevím co to je, dron prostě, tak to budu muset vždycky nějak jako vymyslet. Tím pádem, já to udělám tak, že já se pokusím tady přistát. Nevím, jak moc jednoduchý to bude, protože zatím se mi to úplně neovládá jednoduše. Bráško, dám to, tak. A pojďme se teda zbavit ty helikoptéry, kdy mám, ale opla. Tak, nazdár, a myslím si, že to bude safe. Teď ti pádem nasednu, no a myslím pryč a počkám, než to policie přejde, protože samozřejmě by oni neměli tušit, kam já jako zdrhnu, potom samozřejmě, co po mně nepůjde ta helikoptéra. Tak, už jsme ty vrtule roztočili, nicméně já teda asi zůstanu ve vzduchu, myslím si, tady odsud by mě neměli podle vidět, jsou dole, jo, tam dole víte zátarasy, ale podle mě, pokud se nespavnuje helikoptéra, tak by to mělo být safe, jo. Je super, že můžete jenom takhle jakoby zastavit ve vzduchu a prostě si užívat výhledu, koukat se na Franklina a prostě pohoda. Tak já si myslím, že za chvilku by to mělo pustit a pustíme se na nějakou první, a přesně o tom mluvím, a pojďme se pustit na nějakou první dodávku. A dle očekávání nějaká se nám naspawnovala nedaleko od nás, nebo nedaleko. V tomhle vozidle je samozřejmě všechno nedaleko, jo, tím pádem to úplně nemůžu porovnávat, nicméně. Nějaká dodávka s penězi, taková ta transportní, by se měla naspavnovat někde tady v tom sousedství. Je super, že jako z té vejšky vidíme úplně všechno, jo? Ale dodávku teda zatím úplně nevidím. Kde ji máme? Máme ji podle... Už ji vidím, dáme tu zelenou. Uděláme tu zelenou. Tamhle je na červený, ano, to je ono. Tak pojďme teda klesat. Jinak, ovládá se to dost podobně jako helikoptéra, ale úplně bych nedal jako neřekl, že to je helikoptéra, jo? Je to takový jako...
Tyjo, Frank to má prostřední koleno, super. Je to takový jako zvláštní, ale jako v pohodě. Moment, kde je ta doda? Tamhle, ale pozor. Tamhle budou nabírat prachy, Tak momentík, my to musíme teda udělat samozřejmě nějak nenápadně, že zastaví. Vypadá to, že zastaví, super. Tak, pojďme to využít. Bráško, já se o tebe zastavím, díky moc. Tak, Franklin je v klidu, jo. Nemusel se takhle hrotit, ale v pohodě. Tak a pojďme tu dodávku přepadnout. Tak bráško, vylezte. Tak, toto je přepadení. Tak, pojďme to trefit, jeden mrtvej. Tady to trefíme do nohy. A druhý mrtvej, 3, 2, 1, teď. Tak, super. Pojďme tím pádem nastavit, nebo nainstalovat tady ty sticky bomby na ty dveře té dodávky. Tak a mělo by to být ready, bereme prachy, nevím kolik máme, každopádně to si dozvíme za chvilku. Poldové každou chvilku by měli dorazit, to už dneska známe. A zapojila se nám helikoptéra do pronásování, tak to není dobrý. Víme moc dobře, že z helikoptéru to není taková prča, už mi střílí. Bráško, nastartuj a jdeme na to. Jinak tady to vozidlo je super, je to skvělý, je to docela i rychlý. Ale jak říkám, proti helikoptéře šanci nemáte, protože helikoptéra je pořád o takého krapítek rychlejší. A tím pádem musíte jako přemýšlet, no a tý helikoptery se samozřejmě co nejdřív zbavit, ideálně jak jsem předtím ukázal, někde na střeše a pak si myslím, že je ready, jo, protože koukejte se, já si když si ji pokusím drhnout, tak úplně jako šanci nemám, jo, protože se mě furt drží a jak říkám, tak to vozidlo není ani rychlý, ani není úplně jak obratný, takže jako úplně jako no chance, jo, každopádně nevadí, ale pojďme teda opět klasicky na nějakou střechu. Blbě se teda přistává s tím, je to strašně, ale strašně pomalý a ta helikoptera mezi tím snad dojede, že jo, kde, jo, tady máme, jasně. Tak momentík, hele, pojďme se teda někam uvelebit, tak, někam hír, furt se s tím ještě učím, jo, řím to poprvé v životě. Tak, já jsem si ready, tak, pojďme teda opět se zbavit tady helikopotvory, tak hoši, 3, 2, 1, zdary, tak, pojďme na to, ale, tak a myslím si, že asi jako v pohodě. Tady ta strategie podle mě bude jako fungovat, jo, to je v pohodě, to je ready, jo, tím pádem máte tak trošku strategii, kdybyste chtěli zkusit něco podobného, co mám já, nebo co dělám já, každopádně modry máte v popisku videjka, a teď počkej, jak to, já to potřebuji dostat nahoru, jak to dostanu nahoru, tak já to dostanu nahoru, super, a policie pátrá, čau, ahoj, nazdar, no tak bomba, no tak hele, to docela vychází jako v pohodě. Támhle dole nám za chvilku zastaví, ale netuší, že já jsem tady nahoře, nedivím se, taky bych se asi jako úplně nedíval nahoru a hlavně by to nějak nenapadlo, že jo, bych čekal nějakou helikopteru a tak dále, ale určitě ne jako tady to vozidlo a já jsem dostatečně vysoko na to, aby AI v GTAčku tady to chápala. Tím pádem ještě chvilinku si počkáme, posilitáme, oh, SWAT tam dorazil, nebo FBI, no nekece hoší, tak tu máte smolíka, pacholíka, $158,000 jsem ukradl. Wow, tak to je nový level businessu. OK, pojďme se ještě jednu. A OK, nasponovala se výborně. Tak pojďme na to, přátelé. Tak vypadá to, že jako za dvě tady ty dodávky si vyděláme třeba jako 3 čůča. A to by bylo jako hodně, ale hodně ready, jo. Tím pádem. Tentokrát se nám teda nasponovala tady někde v kopcích. Což nebude úplně taková prča, že jo. Ale já už ji vidím, Hele, tady máme. Já možná, že bych se pokusil jako přisát na ní. To nevím, jestli úplně ready. To nevím, jestli mi úplně vyjde, jo. Každopádně můžeme se jako o to pokusit, ale jak říkám, blbě se to ovládá, mám ji pod sebou. Neví o mě, ale borci o mě neví, nedivím se, není to ani vidět, že jo. A nikoho by to, jak říkám, nenapadlo, hopla. Jsme tady, nazdár. To se povedlo, já nemůžu vystoupit, jasně, protože já se pohybuju, OK. To bych akorát jako vyskočil, jo. Tak to není úplně ready, tak, hop. A já si teda opět zase počkám, než samozřejmě oni zastavěj. No jakmile zastavěj, no tak jdeme na to, protože to je přesně to, na kterou my čekáme. Ty bláho, ale to je docela prča, jako to mě baví. Franklin vypadá mega vtipně, jak si tam chilluje, ne? Ale počkejte, jako, já bych to třeba nějak jako zrychlit, no nevadí. Tak počkejte, já teda zastavím opět tady, tak, já mám tady záteraz. Borci, zdravíčko, tak hoši, mizíme, jo? Tak, vy jste down. Tady ten borec se uklidní, vypadni, tak a já teda potřebuju otevřít ty zadní dveře, možná bouchnu to auto, ale tomu asi borcu už nic nebude, je to ready, tak a jdeme na to, kolik the cash, kámo, co blbneš, hochu, tohle si nedovoluj, bylo by super, kdyby ten policejní dron samozřejmě, nebo co to je, já nevím, to je asi jako na pozorování jakoby honiček, že místo jako vrtulníku, nenápadný, že vrtulník poznáte, tady ten dron úplně jako nemáte šanci poznat,
Každopádně, ale bylo by super, kdyby měla zbraně, jo, to bylo mega, ale jako to už bych chápu, že bylo jakoby moc OP, jo, takže tomu jako rozumím. Každopádně, mizíme opět, vrtulník se nám připojil do honičky, kde ho máme. On se rozsekal, nebo kde je? Jo, tamhle, no jasně, on se rozsekal, hustý, no nevadí, ale jako pokračuje dál. Tím pádem pojďme teda zase opět zmizet někam dál. Víte moc dobře, jak tady to funguje, a jak říkám, honičku úplně si jako nelajznu, jo, protože prostě nejde to, jo, ale já jsem pomalej. A vrtulník mě má jako vrsti, jo, tady, koukejte se, nemůžu střílet nic, jo, tím pádem zase až tak úplně OP, tady to vozidlo není, ale jako nestěžuju si, je fajn, a hlavně prostě jako je to pohoda, že jo, není to jako nic extra, zároveň ale jako úplně v klidu se zvládnete jako tý policii, minimálně jako na zemi, samozřejmě zbavit, jo, a to je přesně to, co vy od toho samozřejmě jako asi očekáváte. Tím pádem ale, pojďme tady teda přistát, zbavíme se samozřejmě helikoptéry, to už dneska známe, tak smooth přistání, to je ono, Franklin jasně samozřejmě vyskočí si, prostě proč ne, chápu pro efekt, tak bereme si tady tu bazuku a kde oni jsou, wow, za stromem hoší, špatná volba, ne, to nebylo úplně, jako nebyl smart move, tak zase teda roztočíme motory, jinak first person vypadá takhle, jo. Úplně jako to moc nevidíte, je to spíš jako taková dronová kamera, jo, úplně si připadám, kdybych točil pro nějaký, já nevím, National Geographic nebo nějakou Discovery Channel, ty jo, úplně, nějaký sportovní kanál možná i dokonce, to je hustý, jo, ale prostě, jako kamera, no, jako prostě kamera, no, takže asi tak, jo, dobrý, tím pádem počkáme na policii, než se to pustí, což se to pustí každou chvilku, no a přátelé, já si myslím, že jako ukázka dnešního videa, nebo dnešních módů, to bohatě stačí. Co jiného chcete dělat prostě než vykrádat takhle jako tady ty, jak to říct, money trucky, jo, ale jako zábava to je, můžete si smívat co chcete, můžete si smívat nějaký stunty, mi to jedno, každopádně napište mi schválně, co by všechno se s tady tím vozidlem vymyslel, nebo co byste chtěli, abych třeba příště zkusil, nemám jako problém si s tím jako zahrát znova. No a kdo se chce vyzkoušet, módy máte v popisku videjka. Tím pádem přátelé, já vám děkuju za pozornost. Budu se těšit do dalších videí, pokud vás video bavilo, budu rád, že ho odhodíte lajkem, případně kliknete na tlačítko odběr, no a já se těším u dalších videí, tím pádem s dronem asi končíme, no a jdeme vyskočit. Zatím, zdarec!